Dámy a pánové, zdraví vás Pancakes Autisty Gangu u poslední partitury epického finále této hry 15. kapitoly. A bez dalšího kecávek jdeme rovnou na to. Nemohl jsem spát. Všechno bylo špatný. A jenom se to mělo zhoršovat. Dřív nebo později vyjde pravda na povrch a potom po nás půjde kromě Číňanů a Vinciho i Falcone. Takhle jsem si to nepředstavoval, když jsme začínali. Snil jsem o penězích, kárách, ženských, respektu, svobodě. Sice jsem většinu z toho získal, ale dostal jsem k tomu i vězení, život v neustálém strachu a krev svých přátel. Vyhýbal jsem se tomu, dokud to šlo, ale nakonec mě to začalo dohánět. Už to byla jenom otázka času. Jdeme na to, dámy a pánové, skončit tuhle epickou... Chtěl jsem říct trilogii, ale jsme ve druhém díle. Jo, halo? Vito, tady Eddie. Hele, potřebuju, abys... Nech mě hádat. Potřebuješ, abych hned přišel a přinesl si bouchačku, viď? Pro jednou ne. Carlo tě chce vidět u sebe v planetáriu. Říkal proč? Ne, radši tam ale hned padej. Nenech ho čekat. Měj se, Vito. To se měj doslovně. Žáno, Eddie. Ty kurevníku. Pane Scaletta, mohl byste prosím nasednout? Hej, staříku, pojď se zvrátil. Vlez do toho zatraceného auta. Hned! A tohle je... Tohle je náš přítel, pan Chu. Tak jo, co se sakra děje, Leo? O co jde? Jde o tebe. Pěkně si to posral. Začal si skurvenou válku. Nemám tušení, o čem to mluvíš. Neser mě, chlapče. Už jsem z tohohle biznisu zapomněl víc, než ty budeš kdy vědět. Polovina našich chlapů je mrtvá, polovina chlapů pana Chu je mrtvá a teď po nás všech jdou federálové. Kvůli tobě. Leo, poslouchej. Ty poslouchej. Nebýt mě, už by se o tebe někdo postaral. Takže budeš poslouchat, co ti teď řeknu, a budeš poslouchat pozorně. To, co jsi udělal v čínské čtvrti, to bylo kvůli tomu buzerantovi Henrymu, že jo? Věděl jsi, pro koho pracoval, když zemřel? Myslíš, když ho rozsekali? Pracoval pro federály. Byl to skurvenej práskač. Proto lidé pana Chu udělali, co udělali. Proto teď jdou federálové po Karlovi. Ale já na své přátelé nezapomínám, Vito. Pomohl jsi mně, já pomůžu tobě. Vybral jsem si pár laskavostí a zajistil ti jednu jedinou šanci napravit to. Fajn, poslouchám. Zbavíš nás Karla a všem nám pomůžeš. A když odmítnu? Tak zemřeš. Frank a zbytek komise tě chce mrtvého. Stejně tak pan Chu. A navíc jsi označený jako práskač. Myslíš, že to Karlo ponechá jen tak být? Jsi chodící mrtvola. Kdy? Hned. Každá další minuta je minuta, kterou mají federálové. Je zalezlý v té své observatoři. Víš, že se něco děje. Carlo Falcone má spoustu špatných vlastností, ale hloupost mezi ně nepatří. Tak dobře. Zastavte auto. Pamatuj, kluku. Tohle je tvoje poslední šance. By the way, tady můžete zabít Lea úplně v pohodě. Když začnete střílet do auta, tak oni zastavej, vyskočí Leo a můžete to zabít. A nerestartuje se ani mise. To je jenom takový fun fact. Ale jdeme ukončit tuhle epickou jízdu v mafii, dáme pánové. Jedeme do toho planetária. Pičo jebe ti. Zdruješ mě, hajzle. A tady je moje nejoblíbenější písnička, kámo. Yes. Nebo jako úplně tak tomu ladí k té 15. kapitole.
depresivní mood. Prší tady, chčije, ty vole. Jdeme pomalu na smrt. A tahle písnička, yes, to je balzám na duši, dámy a pánové. A budu výjimečně ticho a nebudu do ní broukat, ať si užijete, protože je fakt boží. Pronásleduju rychle jedoucí auto. Rozumím. Doufám, že jste nasáli kvalitně tuhle sonžíku, dámy a pánové. Možná se teď podivujete, kurva, proč jde do toho dineru ten kokot. No, potřebuji si doplnit hápka. Co to bude dneska, pane? Že to není úplně rozumné tam zase nakráčet s polovinou healthu. Ne, že by mi poslední kapitola dělala zrovna problémy. Řekl bych, že jsou pro mě složitější, ale... Když máme tu možnost, proč tam nejít s plnými healthy? Vezmeme si i nový auto, ať dojedeme se stylem, když ho stejně po cestě rozmrdám a jedeme. Ty jsi kokot asi ne, proč jsi do mě najel, ty čuráku? Kretén, vole, začne odbočovat tam, kde... Ne, to... Nepochopím to. Imbecil. Chápal bych, kdyby se mi snažil vyhnout, ale on najel přímo do mě, vole. Prostě my jsme se nemuseli vůbec za žádných okolností srazit. You know. Pronásleduju rychle jedoucí auto. I love you so. Potvrzuju. Jsme tady, dámy a pánové. Nazdar, chlapi. Hej, Vito. Šéf tě chce vidět. Jo, já ho chci taky vidět. A ještě něco, Vito. Musím ti vzít bouchačku. Tak jo, tady máš. Let's go, dámy a pánové, jdeme to skončit. Hej, vole, tak ten mi zrovna dává na to, že vole, cápek na mě nemá mít ani angle. Tak vole, mi dal dobrý hity. Cakuj ani nečouhá zbraň, kámo. On by na mě reálně neměl střílet. Dle jako reálného hlediska, jemu prostě nečouhala hlaveň, tam nebyl jako úhel na to. Jemu čouhala jenom posraná hlava. Jak krtkoj z nory. Tak, valíme. Tak, 4 krásný reload, další lidi tady vyběhnou. Jeden, dva, ještě dva vzadu.
Tak, teď jeden bude vle v té místnostce. To musíme sejmout, rychle toho kokota, co hází granát. To piči. A on nehodil. Jsme asi na cajkole. Dobrý, jde nám to, jde nám to. Co? Pěkně se zproletěl hajzle. Tak teď si trignem granát. To je chlapi, čekám na vás, jsem úplně natěšen. Tak to byly dva, co mají vít. Dva budou za květináčem. A dva vzadu. A máme první část hotovou, bez smrti. Jak jednoduché. Jak easy. Moje oblíbená část, kde nová textura inventnutá pro tuto hru. Vzduch lomeno beton. Teď můžete střílet přes ty vitríny, když je prostřelíte, kde je doslova jenom vzduch už pak. Ale nemůžete přes to hitnout cápky, oni tam mají prostě... Ten vzduch asi se napěchoval nějak, kámo, a vytvořil beton, nebo já nevím. Ale nemůžete je prostě přes to zabít. Vole, kámo, já jsem ostrostřelec, že bychom to dali celou kapitolu bez jedné smrti. To by bylo pogu. Dělej, vylez, kurno. No, jenom zbývá poslední garda. Jestli už teda nevyběhla. Očividně ne. Pičo, kde? Ne! To mi nevezmeš! Ty skurvy syne! Zakempený tam někde, vole. Čurák posraný tam byl někde, vole. Na stropě přilepený jak Spider-Man, vole. Buzerant pojebaný. Já jsem řekl, že to udělám prostě bez jediné smrti, takže... Tak jest. Buzerant, vole. A hele, kdo pak to k nám jde? Poslali tebe? To je urážka. Co ti řekli, Vito? Postarej se o mě a všechno ti odpustí? Myslíš, že tě potom všem, co jsi udělal, nechají jen tak jít? Ale je pravda, že pitomci jako ty takové věci nevidí. Ale tvůj kámoš Joe tomu rozumí. Že ano, Joe? Co je kurva tohle? Mohl bych se tě zeptat na to sami. Věrnost je zvláštní věc, co Vito? V tomhle biznisu není na přátelství místo. Tohle tě tvůj starý kamarád nenaučil, když si mu v lapáku kouřil péro? Jsi jen skurvený pěšák, Vito. Všichni jste jen pěšáci. Kdy si to uvědomíte? Joe, musíš mi věřit. Myslíš si, že je mi něco po federálech? Nebo po těch starých dětcích v komisi? Používají tě, Vito. Stejně jako tě použil Clemente. Jako jsem tě použil já. Stejně jako tě použil ten zmrd Henry. Zaručil ses za toho hajzla a přived ho do mého domu. A teď za to ty pitomý kreté nezaplatíš. Teď, Joe. Hej, jestli chceš zmáčknout spoušť, tak to udělej. Na co čekáš? Vito. Zastřelíme toho buzeranta. Vzpomeň si, o čem jsme mluvili, Joe. Chceš to všechno zahodit? Udělej to. Dva. Hned. Tři. Tato část bude ironicky, bych řekl, nejtěžší. Pro mě. Dát bez smrti. Zatraceně, zapte někdo ty dva magory. Že tady dělají občas ty animáci fakt totální hovna, vole. Ty debile, nemáš šanci. Nemůžeš je všechny zabít. Fakt? Řekl bych, chlapče, hádal bych se. A tady máš granskou, vole, když nevylezeš, ty kurvo. No, vem si ho, na doma. Ty pičo, tak dík Joe, něco jsi udělal jednou.
kurvy to vybíhá jak krysy. Ty ses fakt zbláznil, co? Už se těšíme. Jsou krysy. Au. No tak na ně. Kdo mě trefil, kámo? Třeba nechápu, kdo mě trefil, kámo. Ale... očividně... GG. Víš co, Karlo? Posledních 10 let jsem jenom zabíjel. Zabíjel jsem pro svou zemi. Zabíjel jsem pro svou rodinu. Zabil jsem každýho, kdo mě vlezl do cesty. Ale tohle... tohle je za mě. Jdi do hajzlu. Buzerant jeden. GG. A ten hajzl... Doufám, že víš, co tady vlastně děláš. Neboj se, postaral jsem se o to. Uvidíš. Tak o čem to tam mluvil? O ničem, dal mi jen nabídku, to je všechno. Jo, to mi došlo. Jakou nabídku? Chtěl, abych tě oddělal. Říkal, že ze mě udělá kápa. Dá mi moji vlastní partu. Víš, v podstatě to, co jsem vždycky chtěl. Jo? Tak proč to sakra neudělal? Pamatuješ na těch 5 babek, co mi dlužíš? Každopádně ten hajzl neřekl svoji ještě legendární hlášku, jak tam naposledy naběhne a vy ho musíte zabít. Tohle mi připomíná staré dobré časy prohibice. Takže jsem smutný. O co sakra jde? V pořádku, Joe. Je to hotový? Hotovo. Tak jo. Řekl bych, že je potřeba to oslavit. Tak pojď, zajdem do bordelu. To zní dobře. Pojď se mnou, Bito. Ještě si musíme o něčem promluvit. Dobře, uvidíme se tam. Dobře. Tak o co jde? Hej, co se to sakra děje? Kam berou Joe'a? Promiň, chlapče. Joe nebyl součástí naší dohody. G, fucking G. I když to posrali a ta hra vypadá, nebo ta hra měla vypadat úplně jinak, tak pořád jí mám velice rád, je to kurevsky dobrý počin, miluji. Ale mohla být kurevsky lepší, tak jak měla být vydaná oficiálně. Každopádně, co k tomu dál říct, prostě formý masterpiece jako Mafia, fanouška. Samozřejmě lepší než trojka, i když já zase tak trojku moc nehejtu. A co teď, dámy a pánové, když máme Mafii dohranou? Protože já poněvadž poslední, co nám zbývá nahrát, je definitivní edice. Protože trojku prostě nerozjedu. A i ta definitivní edice bude trošku jako na hraně mého počítače, bude tady hořet. Pokud se vám série líbila, sdělte mi to do komentářů. Hoďte tam ten lajčík, odběr, komentář, všechny sociální sítě v popisku videa. Hoďte nám třeba i ten nějaký groš na PayPal, nebo se staňte naším předplatitelem na Twitchi nebo na Patreonu za dolárek, aby jsme mohli zlepšit naši kvalitu videí, budeme se toho moc vážit. A já, dámy a pánové, jakožto Pancakes Autistic Gangu, se zatím s vámi loučím a čusák lidi. A protože tahle hra pořád má moje veliké uznání a mám jí velice rád, tak ze slušnosti necháme taky dohrát titulky Daniel Vávra. No, necháme dohrát titulky do konce. Takže čusák lidi. When you're laughing, you
you bring on the joy. Bring on the joy. Be happy. Be happy. You got a groove, my boy. You got a groove, my boy. When you're smiling. When you're smiling. Keep on smiling. Keep on smiling. And the world will smile with you. Cause I'm the sheik of Araby. With no turban on. Your love belongs to me. With no turban on. Oh, at night when you're asleep. With no turban on. Baby, into your den I'll creep. With no turban on. And the stars that shine above. Jumping as a jaybird. We light our way to love. Jumping as a jaybird. And you'll rule this crazy land with me. Jumping as a jaybird. I'm the sheiky man. That's who I be. That's who I be. Hey, boy, look out now. Thank you.